večer. Dobrý večer vám tady. Pašku, dneska jsi byl nějaký delší. Já jsem začal mluvit dobrý večer a myslel jsem, že jsi už u konce. Nebyl jsi u konce. Vašek Toberman, můj přítel, kolega, který, když to začne padat, jinými slovy, začne mi docházet inspirace, začne preludovat, hrát a udělat vám dobrou náladu. Když jsme u toho. Víte, já těch pořadů dělám dost. Jo. A tohle to je nejtěžší, protože se snažím rozesmát lidi, pobavit lidi. To je těžký. Když dělám tu politiku, tak to se rozčilím, to není těžký, to se ode mě nějak očekává, ale rozesmát lidi je těžký. Já se budu dnes snažit vás rozesmát a potěšit v té nejtěžší televizní disciplíně, kterou znám. Což jsou tedy ten pořad Instinkty pro mě, což je taková talk show, to je taky těžký. Budeme mluvit, budeme se bavit, já pozvu první host, nebo hostka, nebo takhle, Agáta Hanichová. Já vás zdravím, Agáta. Dobrý den. Tak, já jsem tady říkal, že se snažím bavit lidi. Na to se musím soustředit a vy přijdete v takovýmhle kostýmu a já se neumím soustředit. Já jdu od bazénu. Od bazénu? No. Hlejte. Jsem tě i v plavkách původně, pak jsem si řekla, že to je blbý. Ne, to určitě ne. Já jsem moc rád, že vás vidím. Děkuju, já taky, já jsem tady vlastně poprvé, tak jsem zvědavá, jestli se taky budu bavit. Já se budu snažit. Hlejte, já ale nevím vlastně o čem, jo? Protože vy jste dřív si tu image postavila na skandálních věcech. Jo, no jo, ani že... ne, tak já. Takový okolnosti. No, budeme si jako nalhávat. Já jsem si třeba postavil image na Miloši Zemanovi. Se neukázalo jako dobrý nápad a na té politice. Vy jste si postavila image na skandálech, rozchodech, příchodech a tak, jo. Vždycky jste plnila bulvár tím, že jste se s někým sešla, pak rozešla a byl z toho jako malé. Akorát teď je s váma ukrutná nuda. Ježišmarja. Teď jako ukrutná nuda. Já sleduju váš Instagram a vy máte partnera už, nevím, asi rok nebo ještě díl. No. Vaříte? Vařím, jo. No. Jo, takže jste z Agáty Hanichové je domácí... Buďka. Jak se tomu říká? Bydlenka? Bydlenka, no. No. S mámou cestujete nebo co? Jezdíme s mámou na výlety, jmenuji se Výlety s mámou. No, uklízím, starám se o děti. No právě. Tak já myslím, že každý musí jako dospět. Jsem ráda, že i mně se to povedlo. A je to jako na furt? Ne. Ne, protože, hele, já mám rád vaši mámu, jo, Veroniku. Já ji tady bráním, jestli jste si všimla, vás taky, jo. Ale není nic nudnějšího, než jet na výlet s mámou, oni mě napsali takovej... To je skvělý. A co tam jako děláte? No prostě si povídáme, protože ona mě brala na výlety, když jsem byla malá, takže já jí to vracím. A moje máma třeba neví, co je to fitko. A vzít moji mámu do fitka je fakt zábava, já se fakt bavím. Jo, takhle, oni jsou to výlety na místa, který máma nezná. No, ale máma třeba nikdy nebyla na tajský masáži a ona byla úplně v šoku, že jí tam jako myjou nohy. A to je fakt jako, to je tak bizarní, protože moje máma nezná vůbec nic. Nebo jedla krevety poprvé v životě. Ona nebyla u moře nikdy. No, to asi jo. Tam jsem jí taky nebrala. Já jí beru po takových jako místech v České. Ale to je od vás jako hezký, akorát nevím, nevím, jak to jako skandalizovat s váma, jo? Protože je to hezký od vás. No, a tak já už chci dělat i jako hezký věci, já chci, aby mě lidi měli rádi, jako že jsem hodná. To... Nuda. Tak já se rozejdu. Tak ne, to já jsem rozešla. Ne, já vám přeju štěstí, já jsem to říkal mockrát. Váš partner je, my jsme si řekli, že se o něm nebudeme bavit, jo? Ale... Já už s ním nejsem totiž, no. A vidíte, máte skandál. Jste nebo nejste? Ne. Když já se u toho směju, to je blbý, co? Jste... Počkejte, já to ne, to teď to není hraný, jo? Moment. Já jako král bulváru jsem nevěděl, že jste se rozešla s tím partnerem, kterýho jste měla ten rok, jo? No, já jsem měla 7 měsíců. No, 7 měsíců jste se rozešli, takže vlastně všechno, co jsem dělal, že jsem říkal, že jste se uklidnila. Teď ten úvod byl blbě. No. Ale já ty bulvární kauzy umím furt vytvářet. Víte, já jsem si počkala, než tohle všechno řeknete, ty hezký věci a pak šup. Takže jste se rozešla s partnerem. Hejte, tak jinak, jo. To patří k životu.
Jo, to se stává. U vás je to teď častý? No ne, s ním jsem právě byla dlouho, já jsem se snažila. Ne, u vás doma? No u nás doma, no, tak my jsme právě teď chceme být s mámou spolu. Když ona, tak já taky. Hele, já jsem si ve svých, já neřeknu, kolik mě je, hrozně moc, už myslel, že mě nic nepřekvapí. Jo, že třeba, když si sem pozvu hosta, tak všechno vím a mám převahu. U vás převahu nemám. Takže on teda taky neměl převahu. Asi ne. Vy jste se rozhodla na to. Hele, a ideální teda, kdo to má být? Já nevím. Jsem hrozně komplikovaná. Ne, počkejte, to takhle není, jo. Když už jako malý chlapec jsem si rozmyslel, jak má vypadat partnerka, kolik potřebuje dětí a tak, jo. A k tomu cíli jsem si šel, ne, blbě teda. No, měl to spoustu zatáček. A vy taky, máte teda být nějaký herec? Jo? Já nevím. Ne, mně došly slova. Hele, Agáto, my se k tomu vrátíme. Já vím, že jste fajn ženská. On někde je. Ona teď jedna taková ta celebrita psala, že mají mít rád, chtít s ní dvě děti, má mít odžito, že má být zkušený, že nesmí dělat skandály a má jí prej brát takovou, jaká je. Tak tohle jsou takový všeobecný řeči, no. To asi... Já chci jenom, aby se ten člověk usmíval. Agáto, budeme spolu ještě mluvit. Čas nám letí. Já pozvu totiž dalšího hosta, který nám tady jako zahraje, ale ne herecky, ale barvama, a myslím si, že to bude dobrý. Taky tady má připravený sezení. Sezení. No, to je pro toho dalšího hosta, ale předtím pozvu jeho šéfa, Patrikio. Já vás zdravím. Dobrý večer. Agáta Hanichová, Patrikio. To jméno je známé. Tady v tom pořadu určitě. My jsme začali od vašich synů, kteří tady byli. Od nejmladšího, staršího, Patrikio. A říkal jsem, to jsou potomci té slavné dynastie, jo, kteří ovládají, založili cirkus Jo-Jo v roce 1792. Na to jste mladý, vypadáte docela, já vím, to je takový blbej vtip. Vy jste teda ten šéf, vy jste principál, váš tatínek, pan Jaromír Jo. Principál je silný slovo, já jsem zatím dosáhl jenom tak ředitele, principál byl můj táta. To je, principálu moc není. Pan Jaromír Jo byl, jako, já jsem měl tu čest ho párkrát vidět, prostě mimořádně charismatický chlap, který když přišel do místnosti, tak všichni tak jako zmlkli a čekali, co bude. On si nemusel zvyšovat hlas, on byl takovej. Máte to po něm? Tak rád bych ho napodobil, ale myslím si, že trošku jsem jiný, ale ty základy si myslím, že mi táta vtloukl do hlavy dobře. Cirkus je z mýho pohledu, jo, svébytný umění, který se vyvíjelo stovky let. Teď je v takový depresi, jo. Teď v ostatní druhy umění ho trochu jako dávají na okraji. Otázka dávají. Uměle dávají. Já si myslím, že uměle. Protože když to vemu z logického hlediska, pokud někdo něco nenavštěvuje, tak to zanikne. A poslední roky, když pominu covidovou dobu, tak kamkoliv se přijeli, tak bylo neustále vyprodáno. A teďka dokonce jsme měli postavení u nás na statku cirkus, který byl na místě 2,5 měsíce a lidi z celé republiky k nám dojížděli, což v dnešní době si myslím, že... Tam jste hráli nebo chodili jenom koukat? Jako... Ne, klasický cirkus, akorát, že cirkus známe u nás v tom pojetí, že jezdíme za návštěvníkama do měst, ale tentokrát, protože je takováhle doba, jaká je, tak návštěvníci jezdili za nás a my jsme vlastně všechny vystoupení odehráli 2,5 měsíce v kuse, což si myslím, že je velký úspěch. Takže nemyslím si, je to hodně uměle vytvořený. A pokud by to ten divák nechtěl, tak by nedojížděl. Hele, a proč ty
klany rodiny, Berouskovi, vy. Mimochodem, vaše partnerka je Berousková. Berousková, takže ty klany se takhle prostě tak, propojujou. Synové babička se... Babička byla Berousková. Babička. Z jiného větve. No. Váš syn se narodil na Hrazdě v uvozovkách. Tak, jo, nebo z druhé mezi tygrama. Druhé mezi tygrama. Mauglí, a... Proč to ovládají rodinný klany, který mezi sebe... Protože musíte být částečně úplně potrefený, abyste tenhle ten život dokázali vůbec žít, protože tohle to není klasická práce, že jdete jenom do práce na určitou počet hodin. Tam prostě, když se to máte zvířata, tak to znamená každý den od rána do noci a tak dále. Žádný dovolený, žádný marodění, nic takového neexistuje a ne každý v dnešní době by to zvládl. A Gáto, vy jste... Právě přemýšlím, že bych si našla cirkusáka. Tak ne. Měla ho i monecká princezna Stefanie, tak proč ne? Já tu atmosféru cirkusu a těch rodinných klanů mám teda hrozně rád. Myslím, že jsou to dobrý lidi. Akorát nevím, jestli by vám úplně vyhovovalo. To je ten princip, jo. Když hrajete v divadle v Praze, no tak máte představení v divadle Kalich nebo na Vinohradech, tam prostě musíte být v 6 hodin, do 7 se hraje. To je celkem jako čitelný. Když máte představení v cirkuse, tak máte ten blbý, že každý týden jste někde jinde. To by mi nevadilo. A mě se je to takhle nějak? Je. No. Ale zase jste po celém světě. Mimo Austrálie jsme projeli celý svět, takže je to zajímavý. Mně se hrozně líbí, jak tam vlastně dělá každý všechno. Tak. Jakže jo, vy prodáváte popcorn, pak se předvečíte. Já ale v pozovkách, jo. Ale jako, jak prostě to je takový, je to tak, že každý jde něco jiného. Já to nechci vám nějak do tohoto, ale ta paní Berousková se teď dívá. Ale oni si za to nestydějí, oni jsou na sebe pyšní. Ne, jestli balíte Patrika. Pardon. Že bude malé. Vypadá to tak, že vás balím? Ne, to se ještě neviděl. Ještě oni Berouskovi a rodina jo, dost drží při sobě. Já cirkusy hrozně podporuji, dávám i na sociální sítě, tak. Za což mám obrovský... U nás byla ano, byla jsem i u vás. Mám za to obrovský hejty, protože ty lidi s tím... Ty teďkon, ty hipstři? No, dá se říct, ono to je takový multi všelijaký, ale... Já s tím nesouhlasej, ale já se za cirkusy peru, já cirkusy miluju a své děti tam beru. To je, já vím, že teď je jako nepopulární Bělorusko, jo. Mm. Ale já jsem tam kdysi jezdil boxovat, jako docela často, jestli na soustředěních. Já se to fakt nemůžu, že tam je Lukašenko, jo, já to fakt nemůžu. Ale tam měli jako obrovský zděnej cirkus v centru města, jako divadlo postavené. To bylo každý večer jako vyprané. Dodnes to je, nemluvím třeba o Bělorusku, ale třeba v Rusku, to je v každém velkém městě. Jo? A vlastně de facto my jsme to převedli v Čechách do té stejné praxe, akorát se postavili cirkus, který se nestěhoval a stál u nás v uvozovkách na dvoře a lidi vlastně z celé republiky, z Ostravy, z Plzně jezdili prostě do obce s Božíčkou na Nymbursku. Jo? Takhle to je, jo. Takže vy říkáte, teď nám nadávají, ale cirkus je věčný. Tak, já to tak vidím. Kdy začal cirkus? Podívejte se takhle, to je všechno doložený. Tak cirkus přežil všechno, ať to byli nacisti, komunisti, války. Ne, to já vím, ale jako, váš cirkus byl založen 1792. No tak nebyl první na světě. Ne, určitě ne. Tak už je to několik set let. Tak teď vám 10 let nadávají. No, tak dejme tomu. To přežijete. No, já si myslím, bude dobrý. Každý, kdo o tom něco ví nebo navštívil a může posoudit, tak myslím, že nenadává. Tak Agáto, vy jste ještě něco chtěla říct tomu cirkusu? Já jsem na vás, já jsem pořád totiž ještě takovej rozhozený. Jo, vy jste mě úplně rozhodila. Já už jsem nechtěla říct nic, já chci vidět to zvíře, co přijde. No právě, já jsem to chtěl teď to udělat. Tak mluvili jsme o cirkusu s Patrikem, chtěl jsem se nadechnout a dát Agátě jako prostor, ona ho nechce, tak bych pozval Anitu s Vilíkem, jo. To budete koukat. To je... Anito, já vás zdravím. My už se známe. S Vilíkem se neznáme. Takhle. Tady to místo, když jsem říkal, že to je pro toho hosta, tak to je on, ten host, Vilík. Kouše? Moc ne. Já jsem tady říkal, v zákulisí mě kousne každý zvíře. Komár, papoušek, pes, kočka. Můžeme na konci pořadu, když už budeme u konce zkusit. No. Mm-hmm. A nebo chcete ho teď na sebe? Hele, Vilíku. Přežil jste i vrhání nožů, tak... Vrhání nožů, to bylo s vaším synem. A to jsem se rozhodl, že se ho nebojím. Mm. To jsem se rozhodl, že se ho nebojím, že mu věřím. U Vilíka si nejsem jistý. Tak jsem zvědavej... Co budete říkat, až vás pozvu Vilíku. Do tygří klece? Tygří? Tygrava. Vilíku? Vilíku? A kolik mu je? To je všechno otázka na kolik. 10 let. Kouše?
Jak vidíte, tak momentálně ne. Liku, my ještě budeme kamarádi. Kolik máte zvířat? Tak u nás v současné době kolem 60 zvířat. Jako 60 druhů zvířat? Ne, druhů 60 kusů. Ono nejde 60. O to kvantitu, ale o tu kvalitu té péče. Liku? A umí mluvit? To není zvíře? To se nedá publikovat. Liku, já mám koně, kočku, psa, morče. Jsou čtyři druhy. Papouška. Vilík bude bydlet u nás? Já nevím, co rottweilerka Remina na něj bude říkat. Tak on je zvyklý, doma má taky dva velký psa, jednoho malýho. Jo, Vilíku, tak budeš bydlet chvilku u nás, no. A klidně vám můžu dovíš šest papoušků. Šest? Odkud je Vilík? Ne, promiňte, já jsem se měl bavit o lidech, ale mě zajímá, kde bydlí normálně takový Vilík. Jako doma. No ne, v Brazílii, nebo odkud pochází? Araruny. Co je to za druh? Araruna. Ne, teď si připadám, jak pan Nárožný ve filmu Ten svetr si nesflíkej. Nazdar chlapče, co je to za chlapce? Odkud je Vilík? Vilík jo, ne, ale hladit se asi nesmí, ale já nevím, kde vlastně kam. Můžu se pohladit na záda. Kousne mě, za vás. Vilík je bezvadný. Kouká na mě tak naštvaně. Já pozvu dalšího hosta, který, já nevím, jaký má vztah ke zvířatům. Tak já pozvu Braňo Poláka. Braňo Polák, já nevím, tak se pojďte posadit třeba k nám. Takhle jeho vidělko teda na to ptáka. Klidně, hele, vy mě připomínáte trochu jednoho bývalého partnera Agáty. Jmenoval se Adam. Po diskotékách, ale nikdy. Ne, jmenoval se Adam Agáto. Byl tady v téhletý show. Mluvil o vás hezky. A Braňo má mozek. On nemá. Adam neměl. Mně přišel dobrý, mně přišel sympatický. A nesouhlasí. Říkal a vypadal hrozně stejně jako vy, podobně potetovaný. Který to byl? Ten potetovaný. Akorát jsem čet, že Braňo je zadaný, má partnerku a dítě. Je to takhle? Ne, tak to ani jedno z toho skoro není pravda, jenom to, že mám to dítě. To dítě mám, ano. Ale partnerku a zadanej nejsem, já vlastně jsem takovej ten single živočich, takže asi... Já jsem to někde čet, jo, takže jsem takhle blbě zaimprovizoval. To jsou ty starý zprávy o mě. Ne, já jsem takhle zaimprovizoval, protože jsem tady pořád ještě v šoku, že Agáta je single a někde jsem čet, že vy taky, tak jsem to chtěl takhle nějak... Nevěděl, že to je seznamka tady dneska. No, tak nebylo to tak plánovaný, ale jasně. Nebylo to plánovaný. Braňo, prosím vás... Proč jste single? Proč jsem single? Tak zaprvé asi jsem trošku egoistický člověk. Single život mě celkem baví, protože člověk, když chce něco, tak si to pozve na chvíli a pak to jde pryč. Jako žena. Cokoliv, nebo Vilík. To mě my jsme takhle třeba domluvený s Vilíkem, že na chvilku u nás bude bydlet a pak zase půjde teda pryč. Ne, takže já jsem už dlouho naučený takhle sám. Malýho jsem vždycky víkendy, užíváme si a mě ten život takhle baví. A hlavně já jsem začal dělat jogu a joga. Hele, ona nějaká přijde, sport, která to změní. To je celkem. Cože jste začal dělat jogu? Jogu, já dělám hodně jogu, takže to je takový trošku, že se věnuju jenom sám sobě a. Sám sobě. Ne, víte, kam vedly toky mých myšlenek, ne. Jo? Protože my jsme se s Patrikem bavili o tom, že ten život je, aspoň tak, jak já to chápu, docela jako těžký. Proto ta komunita cirkusová musí být pořád pohromadě, protože se to představení, to divadlo celý takhle vemou a musí ho přestěhovat do dalšího města. Divadelní soubory, který si půjčí divadlo v Ústí a v Žadci a tak se zase večer vrátí domů. Ale protože oni mají sebou 60 zvířat, tak... 60 se logicky 60 zvířat. Nemůžou vrátit domů, tak to asi dává jako logiku, že partnerské vztahy pak jsou v té komunitě, protože... Těžko se přizpůsobuje. No tak já nevím, no tak vy jste měl partnerku, která je herečka muzikálová, jako je Broňa. Jako kdyby Broňa byla žena. Jako, no, tak. Braňo. Takhle, ne, protože Braňo je chluk a Broňa je jako... Takže to je rozvinutá seznamka už tohle. No tak ona by účinkovala, Broňa by účinkovala v divadle tady v Praze a vy byste byl ve Švýcarsku Sirguse. No tak by to asi úplně jako nefungovalo. Herci
to mají jako stejný. Každý večer jste v čudu. Já o tom něco vím. Když se to tak bývá, jo, prostě má, já čudu, jako vím je... o těch herečkách, jo, že každý večer jste v čudu. V 7 hodin je představení, jdete na to kouknout třeba 4x, 5x na ní, pak vás to přestane už jako bavit, tak jste doma večer jako sám. Vy jste herec, takže ona je doma sama. Tak tam není nikdo sám doma. No ne, proto tam není, že jo? Nikdo tam není, samozřejmě tam není. Že jo, je to takhle? No je to tak, no. Takže to není ta yoga, to je, že jste furt v čudu. No já bych byl rád v čudu, ale je to takový období, kdy vlastně moc v čudu ani nejsme, ale snažíme se o to, aby jsme v čudu byli, takže bojujeme s tím, no. No tak ne úplně jste mě jako pomohli v téhle debatě, jo. Asi je to blbejma otázkama. Já si pamatuju Michala Vývega, když tady byl a on mi na všechno říkal, no, ne. A já když jsem jako dal 614. otázku a on říkal, jo, to takhle bude, tak mi došla inspirace. A cože teda, Braňo, ty děláte? Teď, co dělám, tak snažím se hrát ještě v muzikálech některých. No to vím. No, proto občas jsem... v nějakým tom představení. Hraju i tady s maminkou, s Veronikou v jednom představení. Je to mi říkala máma. No, vlastně. A zrovna teď jdeme do Ostravy příští týden, tak se těším. Já teda s ní hraju poprvé, jako po druhé, už teda jako druhý představení. Mě strašně mile překvapila, já jsem vždycky se Veroniky celkem bál. Protože no, jsem si myslel, že to je taková herdek no. baba a vlastně... No tam... ona je, to pár, ona tak, je. Tak já neznám. No, já ona, když ptáčka lepají hezky, mu zpívají, pozor. Aha, tak ke mně se zatím chová hezky, tak uvidíme, jak to bude dál. To, ona tady dělala televizní show, asi 2 roky tady Veronika natáčela a nebylo to s ní úplně, jako že člověk musel trochu nějak... nenaštvat, jo, že to bylo divoký. Neděla bych přijít pozdě, no, opravdu, to si tady, ale ani o minutu. To si tady pamatujeme, ale ještě bych na ní byl hodnej, protože mi tady říkal Olda Lichtenberg, že je teď šéfová činohry divadla Broadway. Ano. Jo, tak... Dostala funkci, jo. To jste nevěděl. No věděl jsem, že tam jde do muzikálu, jsem mě ptala na... No, protože já na Broadway taky hraju, bude. Ale... Takže je šéfová teď. No ne, když jste říkal, že teď toho moc nemáte, no. Jo, tak jsem se snažil vám zase pomoct. Tak já jsem takovej hodnej člověk, jo. Já když já jsem slyšel, že Agáta je single, tak jsem to... Ani se z toho nesl... To, abyste zase... Tak jsem jí chtěl pomoct, jo. Řekl tak jsem, že typově to vypadá jako s Adamem, že typově, ale že máte mozek. Ona vám šla naproti a vy jste vůbec nereagoval. Vůbec nereagoval. No, vůbec jste nereagoval. A teď jste mi tady řekl, že... nemáte moc jako představení, tak jsem vám chtěl dát... Přes maminku zase no, takhle. Tohle. A on, Já se zkusím s ní pobavit v pondělí s tou maminkou. Hele, jak se žije hercům teď? Agáto, když jsme si řekli, že cirkus je pod tlakem, jo, to se tak jako stává, cirkus je pod tlakem. Takhle, já jsem třeba bývalý boxer, jo. Mm-hmm. A to se teď dostalo pod tlak toho MMA, jo, že boxeři jsou out, ale teď je to MMA. A já se, když se koukám na ty zápasy, říkám, no, tak oni už se stejně neperou, oni jenom boxu akorát bez rukavic. To se zase vrátí k tomu boxu. Tak to jsme si řekli o cirkusu. Ty herci? Já nevím, k čemu se vrátíme my, tak jsme už u toho, že cestujeme. Zatím ty divadla nejsou úplně narvaná, ale když jsou, tak je to super, tak nás to baví. A není vás moc těch herců? No, já si myslím, že i nás asi moc. Asi možná je to teď nějaká čistka u herců a vůbec u divadel, já nevím. Já nejsem herečka. Ne? Ne. Tak ne, tak takový život je to trošku teď těžší, ale zatím to nějak jde, no. No já nevím, hele, a teď Agáta je influencerka. To je, nebo asi ne prvoplánovitě, ale povedlo se jí. To má prostě 100 000 sledovatelů, který prostě obdivujou, jo. My jsme si ze začátku ještě před 2-3 lety z toho dělali legraci, že to je jako blbost, jo, že přeci herci se musí na... Liku, promiň, já vím, je to nuda. Herci se musí naučit roli a tak, a influencer se prostě vyfotí u bazénu a oni ho obdivu, ale mladí na tom jako frčej, jo, opravdu na tom frčej, mají svůj svět. Upřímně řečeno, já když se zeptám 16-letýho člověka, tak vůbec neví, že existuje televize Barando. Vůbec neví. Většinou, a nebo pokud ví, jak je mu to úplně jedno, což dává velkou výhodu, že nemají vůbec žádný předsudky. Je to baví, anebo je to jako nebaví, a jestli ta televizi Barandov je soukup, to je úplně jako boost. Takže já předpokládám, že vaši influenceři se teď koukají. No já mám... A jo, počkej, dáte mi to na ten...
Dám vám to pak. Já mám stejně starý holky, mě sleduje jako jsem já, takže já nemám ty děti úplně. Ty děti mě znají, protože jsem byla v nějaký mezi influencerama zavřená v nějaký vile, takže ty děti mě znají taky. Ale se mnou ty moji fanoušci stárnou, takže já mám prostě starý holky jako jsem já, který jsou milí, my jsme na sebe hodný. Takže ty znají televizi Barrandov. Zase se mi to nepovedlo. Je, ta otázka totiž byla, jestli to divadlo nestárne moc. Jo, jestli láká mladý lidi, jestli je to jako baví. Tomu... Jo, protože ten svět začíná být tak jako, no... Já si myslím, že asi je to vývoj, asi je to správně. A sice taky jsem byl proti těmhle sítím a proti všemu ze začátku, protože sám s tím neumím moc dělat. Můj malý, když jsem si teď založil TikTok, mám tam teda třetí příspěvek, řekl, tati, to snad ne a to snad nebudeš dělat. Tak jsem mu slíbil, že ta TikTok nebudu používat. Ale obdivuju ty lidi, co to takhle dokážou a je to asi vývoj dopředu, no. Ne, je to neuvěřitelný, jo. Já jsem se minulý týden, jsem se tady potil v tomhletom pořadu, byl tady youtuber nebo tiktoker Koleso se jmenuje, jo. Pak ještě rapper jeden a kluci, kteří to organizují, ty sociální sítě, tyhle ty influencery. A já jsem se jako potil a na ten pořad se pak dívalo 100 000 jako lidí, jo. A pak jsem si tady sednul na tuhletu sedačku s tím Kolesem. Oni natočili na mobil takový 3 vteřiny a dívalo se na to 200 000 lidí. Jsem říkal, jiná doba, no. A jak dlouho to třeba vydrželi se sledovat? Jestli to vydrželi asi dlouho? To ne, oni natočili jenom minutu nebo takhle. No, já nevím, jestli teda někdo se na to koukal, na mě s Kolesem víckrát, to nevím, to pochybuju teda, ale no, 200 000, no. A já myslím, že divadlo nikdy nevím, že lidi potřebují ten kontakt, taky ten osobní s tím hercem, s těma lidma. Já si myslím, že to není úplně mrtvá. Já si myslím, že tahle ta doba, přece už ta historie nám ukazuje, že tyhle ty doby už jsme zažili. Ať to bylo příchodem televize, ať to bylo příchodem nových věcí internetu, tak vždycky ta křivka byla nahoru dolů. Jo? Já vycházím teda jako z těch zdrojů, co jsou psaný, takže vím, že ty generace před náma, stejně tak to bylo i u cirkusu a divadlo cirkus bylo dřív jedno. Že jo? To se potom někde v nějaký fázi rozdělilo a vlastně my do dneška spolupracujeme s Bolkem a se spousta divadlama a tak dále, takže já si myslím, že to souvisí a ta křivka vždycky prostě byla taková, když teďka přijde třeba Instagram a tady ty věci, kterým já taky nerozumím, tak to prostě na chvíli trošku upadne, ale jsme v době ty divných válek, covidů a všeho a myslím si, že až se to trošku znormalizuje, že ta křivka zase poletí nahoru. No asi jo, tak divadlo i cirkus přežili stovky let. Braňo si trochu stěžoval, že má málo rolí, no tak jsem se snažil nad tím zamyslet. No tak nejsem zrovna jaderný inženýr, nebo divadelní teoretik. Když jsme u těch teoretiků, já jsem pozval posledního hosta, aby nám jako pomohl, ale to nevím. Upír Krejčí. Vy jste... Dobrý den. Já jsem... Pašek se rozvášil. Ahoj. Já jsem první, který není podobný žádnému milenci Agáty. Já právě jsem její milenec. Keca. No, bude mi 16, viď? Řekně. Keca. Hele, to byste nevěřili. Máš mi pusu. Tak co po mně chcete? Ne, nějaký humor, ale nevím. Za prvně jsem zjistil, že Agáta je single, tak jí nech bejt. Já nevím, co to je. Ne, to byste nevěřili. Upír Krejčí, legendární komik, herec. No. Bejvávalo možná. Umělec, jevištní umělec, teoretik a znalec, je v zákulisí hrozně vážný pán. Slušnej. Jo. Ona mi to manželka nedovolila. Zadanej. 30 let. Řekla mi nedávno žena, nejsi nějaký starý. Na ní? No, ona je 18 let mladší. No. To je asi jo, no. Ale tak budete muset bojovat, upíre, co to máte? Já jsem chtěl, asi tady dělám reklamu vždycky. Jasně. Můžu? Minule si dělal reklamu na CDčko. Bylo to, co to bylo? Rozhovory se slavnýma lidmi? No, ani ne rozhovory, ale co jsem s nima všechno zažil. Ne. Byly jako to drby. Kimersen, a já musel, počkejte. Elton John. No, Kim Irsen. Já dostal to CDčko a vybíral jsem tam, musel jsem, protože... Musel jinak, aby jsem jinak nešel. Fotografie Kim Irsen. A upír o něm říkal veselou historku, jak hrál pro Kim Irsena. A další, já jsem říkal po čtvrtým, už by to nestačilo už. A upír říkal, ne, řekli jsme 6. A já jsem mu to CDčko dal
A když řekl, že už ne, tak jsem říkal, tak vám ho zase vemu. Ne, dal mi ho, ubírej, já si ho pouštím v autě. Na no, jo. Potom si musíme vyprávět. No a tohle to je právě tady s Braněm. Máme představení Krasavci na chmelu. A tady jsou... Jak nemá prácu? To já robotu jak mám. Nemá prácu? Má prácu. A je tam výborný. Tady... Braňo. Jo, občas pracuji. Šimůnek tam chybí, ten je novej teďkon. Jinak samý Milan Peroutka, komik jak blázen. To jste asi pokyn sednout. No a tím jsem skončil. A skončil jsi. Milan Peroutka. Ne, já, aby to nebylo blbý, že v ostatní sedí a upíry na hambě a přitom je z nás nejstarší, že jo? Asi jo, to je pravda. No, tak aby... Bejvávaly doby, kdy jsem byl všude nejmladší. A říkali, ty mlč, ty jsi nejmladší. A najednou to skočilo a jsem všude nejstarší. A teď ti říkají taky mlč, viď? My jsme dokonce společně i s mámou učili na konzervatoři. Viď? Slyšel jste upíra, jak jsme tady teoretizovali o tom divadle? Já jsem tady zapadl jak vlastenec, jak dědeček takovej tam. Si to můžeme vyměnit? Jo. Vidíte? Nohy ve vzduchu, vidíte, jakou tady mám moc na té televizi? To jo, já jsem tady takový zapadlej. No, takový hezky zapadlej. No. A teď, prosím vás, Braňo, já nechci vás jako vyhazovat, to ne. Jenom kdybyste si přesedl tamhle na to bydílko, tak protože jo. Tohle bydílko bude teď obsazený. Anito, teda váma, teda Vilíkem. Tak, teď máme prostor pro Vilíka a Anitu. Anito, já myslím, že Vilík nám dal jasně najevo, že už by to mohlo stačit, že už se tady jako trochu nudí, bezvadný. Jak jsme tady teoretizovali o tom divadle, jak se vede hercům a jak se vede cirkusu a Vilíkovi? Mně se líbila teď v uvozovkách doba covidová, protože my jsme začali točit seriál Blázinec, takový amatérský, a musím říct, že všichni s radostí chodili tajně, protože tenkrát to bylo zakázané se sdružovat, tajně jsme chodili do mýho studia a všichni dělali s radostí a zadarmo. Protože potřebovali ten kontakt s těma lidma, potřebovali mít pocit, že ještě něco umí, že něco dokážou. Tak vznikl seriál Blázinec, můžete se podívat na internetu. A co ještě se chtěl zeptat? Ne, ještě já teď nevím, jestli mám mluvit s tím vaším ptákem, nebo... Já se přiznám, upíre, já se hrozně omlouvám, jo. Jste tady nejstarší. Jste doma. Já jsem tady doma, to jo, jsem tady nejstarší, ale já jsem teď vůbec neposlouchal, protože jsem s Vilíkem mluvil. Mimochodem, mě jste s Vilíkem udělali radost. Nevím, jestli to bylo schválně, jo. Ale on vypadá jak Ukrajinec. Protože je modrožlutej. A to je pravda. Což, no ne, to je ukrajinská vlajka. Vilík je modrožlutej. Tak on měl z původě červený. My. Ano. A protože to byla jiná vlajka, že jo, tak jsme si chtěli vám udělat... My tady s Vilíkem podporujeme Ukrajinu. My tady s Vilíkem podporujeme Ukrajinu. Děkuju, Vilíku, jsi hodnej. No s tou červenou košilí nic moc. Jestli mě přinesete jinou, já si ji hned převlíknu. Já vždycky překabáťoval. No tu rudou dneska si... No počkejte, a co jste to říkal? Ale červená barva ve mně vzrušuje jakousi vášeň.
A prej mě sluší. No, s upírem je to těžký totiž, jo. On vždycky přijde se seznamem věcí, který si potřebuje odpromovat, jo. Takže dneska tady máme Krasavci na chmelu. Ano. Minule jsme tady měli to CDčko. A příště co? A co máme ještě? No, něco připravím. Upíre, a jak to bylo s tím Kim Irsenem? No, všecky takový ty... Musí udělat radost, víte, aby... Ne, ale teď vám řeknu, já jsem... Ivan Mládek mě zavolal, protože má na nějakým countryovém rádiu nějaký pořad a je tam jako ředitel, no, je tam spíš jako režisér. A Libuna s Plačkovou to... se naježil, co? Ke zvířatům je potřeba mít respekt, nechat je žít a oni většinou vás taky potom nechají žít, ale někdy vám dají najevo, že už nebavíte. Nevím přesně, jestli Vilík to chtěl říct tohle, ale... No a promiňte, upíre, furt nás ruší Vilík. A oni byli dobře připravení, tak jsme dělali ten rozhovor, viděl jsem Mládka takhle přes to sklo, jak se usmívá a směje, a tak mi to dělalo dobře. A když jsme skončili, spolu jsme dělali 20 let, jako jo. Jezdil jsem po kšefte, s Mládkem. Točili jsme 11 let Chunder Country Show, tedy 110 dílů, že jo. A já odcházím a on říkal, upíre, čuče, jsi mě překvapil, ty jsi docela vtipnej. A kolik... No samozřejmě to bylo ne, díky mě tomu, to teda nepřišlo moc... Že Ivan byl tenkrát jako zahleděný hodně do sebe. No, mě to teda nepřišlo úplně teď vtipný. Teď tohleto. No. To byla příhoda jenom. Jo, takhle, aha. Hele, a je těžký, když vy jste zahleděný do toho ptáka. Já koukám na Vaška, na ptáka. No... Jak těžký je rozesmát lidi. Já jsem to tady říkal na začátku, jo, že naštvat se a dělat dramatické scény nebo tady o politice mluvit nebo tak je jako jednoduchý. A teď vy dva jste odpovědní za rozesmávání lidí. Od vás se čeká, že se všichni budou tlemit. Tohleto. Od vás, vy máte klauny, musíte si to připravit tak, aby se lidi smáli. A to fakt je těžké. Těžký. Pro toho klauna... Si myslím, že to je úplně nejtěžší. Já dělám s tigrama, takže u mě to já se věnuju prostě tigrům, publiku tolik ne, že jo? Takže já si prostě dávám jenom v uvozovkách pozor na zadek a takže mě jde jenom o život. Ale ten clown to má těžší v tom, že vlastně ať mu je zle jakkoliv, tak on musí dát tomu programu tigrády. No. No my, tady ta crazy komedie je opravdu velká řachačka. Myslím vás, hraje tam Braňo a... Tady jsem taky já, už jste mě viděl tady takhle. My chodíme... Ne, to já znám jednoho člověka, který sem chodí. A já se vždycky na něco chodím, zeptám. A on jde zpátky k uprchlíku. Jo, jmenuje se Tomi Okamura. To je vlastně úplně celkem jedno, na co ale se ptáte. Ale on není vtipný, ale... Ne, není vůbec. On, to je jeden z lidí, který nemá vůbec smysl pro humor. Jo? To je Japonec, ne? Taky. Nevím, jestli některý Japonci jsou podle mě veselí, ale on ne. Jenom veselí. Ne. A upíra, když se na něco zeptáte, tak... Startuje. Ne, chce si promovat. No a, tak upíraj, jak to teda je? Braňo začíná to představení a má tam asi 3 fóry a my všichni chodíme vzadu takhle a teď první fór a nic. Ty hovaru. Co kecáš? Druhý fór trošku. Třetí fór. Máme je. Takhle to fakt funguje a ve chvíli, kdy ty lidi chytnete, tak už potom zvednete ruku a už se smějou. Už je to dobrý. Ale chytnout ty lidi, aby se začali smát, to je to nejtěžší. No, ale naši lidi dneska se moc nechytají. Vás. No, já jsem říkal, že se budu snažit rozesmívat, že je to těžký a doufal jsem, že mi pomůžou, že se třeba budou smát, když to není moc vtipný. Ale lidi jsou takový. To není vtipný, tak... Ale jsou bezvadný, já jsem stál tam za nima a musím říct, že jsem... nějakou veselou historku. Že jsem všechno neslyšel, protože já jediný mluvím, jako... To mě slyšíte, že jo? Ostatní, že jo? To... Ano. A protože Václav Upír Krejčí učí na konzervatoři, nevím, jestli rétoriku... Jako všecko herectví, tak nás tady sprdnul, že nejsme žádný dobrý herci, včetně Braňo Poláka, který s ním ovšem hraje, jak se jmenuje, promiň to upíra, Krasavci na chmelu. A dneska mu dost... Hezky vyslovil nahlas, děkuju. Mě to učil pan Přeučil.
mluvení. Zapomenu na to vždycky. Ale když mě takhle upozorní pan učitel, tak si vzpomenu. Vy máte jednu nevýhodu, že máte mikroport a myslíte si, že je to zesílený a už si člověk na to zvykne. Jako, když to je zesílený. Je, ale já přesto mluvím, aby mě slyšeli. Jo, takhle, jo, jo, jo. Já se obávám, že to je všechno dneska. Ne. Tak ještě něco. No tak ještě nějakou scénku, no protože čas se nemilosrdně blíží. Zpívat ne. Já jsem chtěl promovat ještě. Promovat? Taky. Aha, máme Krasavce na kvalu upíra Braňo a cirkusu, jo, já tady pomáhám, co mi síly stačí. Já vím, ale tohle není cirkus přímo, je to zábavný park, jo. Takže to je zábavný park. Otvíráme teďka vlastně zítra zábavný park u nás na zimovišti, vlastně ve Zbožíčku, kde byl cirkus. A po dobu 3 měsíců budeme dělat vlastně takový kombinaci cirkusu, divadla, workshopů, zvířat, něco takového zase nového. Zbožíčko je kde? Je to hned vedle Milovic, jak byly sovětský vojska. No, tak prosím vás, ve Zbožíčku, zábavný park, cirkus, jo. Upír Krasavci na chmelu, Agáta... Já nic nepotřebuju. Ne, fakt ne, jo. Ne. Reklamy dost. Agáta je nezvaná. Ona si to dělá sama. Jsme dělali kvý vtipy na základní škole, ale fungují bezvadně vždycky. Ale ještě ty influenceři dělají propagaci těch mixérů a takovýhle věcí. To vy neděláte? Nebo děláte? No, tak jsem s tím. Ne, to je v pohodě, já to mám už takhle všechno jako... On už to má zaplacený. Já už to mám zaplacený, já nic takhle zadarmo jako nepromuju. Veliku, buď hodnej. Děkuji ti, že jsi to vydržel. Co mluví, tak ať se ale já celou dobu, já se nemůžu soustředit na to, co mluvím, protože koukám, kdy vám ukousne ucho. Jo? Velík to vydržel, Velík je zlatej. Vy jste byli taky zlatý tady ve studiu i u televizních obrazovek a já za Agátu Hanichovou, Patrika Jo, Václava Upíra Krejčího, Anitu Dvořákovou a Braňo Poláka moc děkuju za pozornost. Děkujeme.